Takže zdravím všechny skeletoňáky a skeletoňačky, mé jméno je Tomas Jakubson a já vás tam u dalšího videa. A dneska vás dneska si jdeme zadat let's play neboli gameplay z hororovky s názvem Realistic Zombie Survival Warfare. OK, takže ještě předtím než gameplay začne, budu moc rád, když tady zanecháte like a odběr i komentář. A my se vrhneme na to, že já si tady vyberu mapu a budeme teda od začátku, OK, jdeme na to. Takže, je to prostě taková hororovka, menší, kde vlastně ničíte zombíky. Musíme dojít střílet, pojď sem zombíky, pojď sem. Pojď sem. Okej. Tady ten zombík, když budu u něj blízko, tak on vyboukne. Je taková hororovka, to je menší. Jste si mohli všimnout. A musíme tady pozbírat nějaký itemy, tam třeba vidím nějaký banán, tak já ho seberu. Dělej, seber to. Ne, zombíci jdou po mně. Mega kill. Tak mě... Dělej, střílej, nabij. Okay. Okay, tak se nám to moc nepovedlo. Jo, teď se nám to povedlo. Ok, takže určitě si říkáte, co je tohle za hru. A kdybyste neviděli, jak se hra jmenuje, hra se jmenuje Realistic Zombie Survival Warfare. A vy si říkáte, na jaký platformě je tato hra a jestli je vůbec zdarma nebo za peníze. Tak kdybyste náhodou neviděli, tak hra je zdarma a je dostupná na Crazy Games. A Crazy Games je vlastně stránka, kde můžete hrát hry zdarma. Tak já zkusím takový speedrun. Ale, hej, to je moje lopata. Tak. Jak si můžete všimnout, hra je taková trošku zastaralá. Ale, jako mě nepřijde špatná ta hra. Se to vám to nevadí. Že, kde je nějaký item? Hele, lopata. Nice, ještě jeden item. Skra. Kde je zase nějaký item? Máme takový speedrun, menší. Hele, banán, tamhle. Ten vezmeme. Banana. To je můj banán. Oh yes. Yeah, victory. Nice, jsme v další mapě. Ok, tak jsme, to bylo nějaký celkem rychlý. Že já si jdu koupit nějakou pořádnou gunu, nebo nějakou bouchačku na zombíky. Počkej, ne, tam ne. Tak jak to bylo vlastně, jo tady. Si mluvím brokádu na zombíky. Hele, zkusíme tu hru dohrát až do konce. A pokud ji nedohráme do 10 minut nebo do konce, tak udělám part 2. Mám takový pocit, že ty itemy byly někde... Že nějaký ty itemy byly tady, ale já tady žádný nevidím. Já nechápu jako, co tohle, jako já nechápu, proč je jako žlutý slunce, já to nechápu, co vůbec nedává smysl tady to. Je prostě žlutý slunce. Já tady je trošku zastaralá, jak si můžete všimnout. Tam třeba když půjdu, tak tam ani projít nemůžu, vidíte, že mi to tam nepustí. Tohle vypadá jak ten, to vypadá jak Shy Guy tady to. SCP-096, to mi připomíná. Oje, to není úplně dobrý. Okej. Okay. Okay, to vidím na Facebook. Tu jsou nějaký itemy. Itemy, kde pak jste? Ne. Okay, to není úplně dobrý. Už nemůžu... To je úplně celá zombie apokalypsa tady. Celá armáda mrtvých tady. Neříkajte, že tady nikde ty itemy nejsou. Jako... Jo, tady! Ne, kámo, ty si děláš srandu, já musím najít ještě 4.
Takže budu mířit přesně. Hlej. Tak, tady máš podporáku. Všechny animáky tady vyhubíme. Jsem animáků. Tady nic není. A to kde jsou další itemy? Měl takový speedrun. Ale ne, sápečko, to je 0.96. Jak to tak vypadá? Okay. Nic. Nic nemůžu, kde jsou do... Já si ještě někdy... Já už tím, jak jsem to dlouho nehrál, tady tu hru, tak... Tak se ani nepamatuju, kde ty itemy byly. Jako... Počkej, bylo tam něco? Ne. Počkej, tak je... Tak. First blood. Bang. Ne, kamo, ne. Kamo, proč? Tak, konečně. Sakra, už mu zápek nemám. Čeká se dobý healovat. Já si koupím ty granáty. Tak. A možná je odpálím. Jako nikdy ty itemy jsou nepřehlídatelný. Jo, tady. Ještě dva. Protože já si možná pamatuju místa, kde to byly, ale... Pravděpodobně si nejsem jistý, jestli to tam je. Nebo bylo. Nějaký místa, nějaký ty... itemy budou tady. Máme. Jsou jak ty creepři. Vybuchou jak creepři normálně. Já se posunu ten mikrofon. Nic. Hele, banán. Jdu. Banana! Já jsem mimoň. Mega kill. Sakra, nemám náboje. Jelej. Ta pistolka má sice nekonečnou nábu, ale problém je v tom, že... Ona ta pistole má sice nekonečnou nábu, ale prostě dává malý damage. To je celý problém. Další zombík je dole. Zombík je dole. Ne. Já přímo nenávidím tady ty vybuchující psy. Dělej. Pojďme. Oh yeah, victory. Yes, come, nice. Ok, tak to máme. Hele, zombík. First blood. Kamo, já když mluvím, tak já se pak špatně soustředím. Ale nemám náboje. Tady těch animáků je strašně hodně. Takže tato pistolka má sice nekonečnou nábu, ale nevýhoda je v tom, že ona... Je ta malá pistolka dává strašně malý damage. Jeli, kupuj, co je? Ne, kamo. Nekecej kámo, mám malá pak. Hele. Yes, máme to. Yes. Tady je trošku plná glitchů. Tady je trošku plná bugů a glitchů. Se omlouvám, já jenom hororovku jsem nenašel. Jako ona to není úplně hororovka, ale jako ty, když se podívám na ty zombíky, tak trošku takový... Scary nebo creepy jsou. Trošku takový creepy jsou. Ty animáci. Ale tady máme. Tohle psa. A ty vybuchující psy tak nenávidím. Vůbec.